odhalená nevěra. Já jenom vím, že se jmenuje Barbora, že pracuje v nějakým textilním kšeftě. Udělá vítr nejen doma. Já mu nebudu prát, že vít košily a větní pála. Ale taky v práci. Janíčku, proboha tě, prosím. Tatínku, co je to za divadlo? Ale já nikoho neopouším, tak to nemel pořád do pole. České seriálové hity. Žena za pultem. Ve středu ve 20:20 na Joy Family.